Tohle je Prostor X a mým hostem je Vojtěch Bahenský, analytik Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky a Peace Research Center Prague. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Částečná mobilizace v Rusku, kterou vyhlásil Vladimír Putin včera ráno a dnes už nějakým způsobem probíhá, co to přesně znamená? No, my víme, co to znamená po právní stránce, to znamená, co ten rozhodnutí Putina umožňuje právně provést. Co to bude znamenat po faktické stránce, na to je brzo ještě. My víme samozřejmě, jako co nám minister obrany ruský řekl, že to bude znamenat, tak jako velmi rámcově, a jestli se to jako dodrží, to je druhá otázka, stejně tak, jak dlouho to bude trvat a jak úspěšný to bude. No, já jsem slyšel, že pan Šojgu říkal, že ti, kteří budou nějakým způsobem rekrutováni, dostanou trénink a tak dále. Zároveň dneska už jsem zaznamenal zprávy, že v některých regionálních oblastech už oznamují tamní zprávy, že ty lidi pošlou rovnou, bez tréninku, někam na frontu. No, tak to je případ toho, co nevíme. Ono taky je možné, že někoho pošlou rovnou, někomu dají trénink. Jo? To je jako těžko říct, ono to taky může být, jak jim to vyjde zrovna. Jo? Jak jim to vyjde? No, tak ono, což je pro ty lidi trošku smutný, ne? No, tak to už tak ve válce bývá, no. Pro Rusko speciálně. Ale to, co je pro mě důležité si uvědomit, je, že třeba ta mobilizace, ona bude hodně mířit asi na ty, co odmítali nastoupit, nebo vlastně roztrhali vlastní jako smlouvy. A to jsou ti, co mají předchozí vojenskou zkušenost, byli v konfliktu a jsou technicky jako bývalí členové zbrojných sil, a tak ti, co odmítli, tak tedy už teď musí. A samozřejmě otázka, z kolika z nich to místo legálních jako odmítačů udělá nelegální jako dezertéry akorát, ale jestli se povede jako Rusko je dotlačit na tu frontu zpátky. A tihle třeba asi tolik další výcviku potřeba nebudou. Pak je otázka samozřejmě, jako, kdo další bude povoláván, kolik toho výcviku dopřejí a taky co s nimi pak chtějí udělat nakonec v té válce, což je další otázka. Jestli potřebují prostě jako lidi, co budou v týlu hlídat dopravní cesty, zásobovací jako oblasti proti partizánům. Tam toho výcviku v podstatě není potřeba zas tak moc. Jo, pokud budou chtít lidi, aby seděli v zákopech a jako hlídali ten kus fronty, teda aby tam nikdo nemohl projít, tak to taky jako nevyžaduje za tolik výcviku asi. Pokud by z toho chtěli stavit nějaké jako ofenzivní jednotky, to by chtělo fakt jako měsíce, ale to si ani myslím, že možná není ta ambice. No. Takže jim jde o co? No, myslím, že primárně jde o to jako zabránit dalšímu obdobnému průlomu, jaký se Ukrajincům povedl u Charkova. Protože to bylo do značné míry způsobený tím, že Rusové nemají dost těl, který by měli na takhle dlouhé frontě a nevyhnutelně někde prostě vznikne jako nějaký slabý místo fronty, kterého Ukrajina mohla využít tomu, aby byla to průlom. A zároveň Rusko nemělo žádné rezervy v týlu, protože má málo lidí, který by ho potom zastavili tedy někdy v hloubce území, by ho odřízli. A s tímhle skutečně tohle může pomoct, protože jako pokud. A to, co jste použil to spojení, že neměli dostatek těl. To je vlastně docela přesné, protože tam jako je asi tedy, jak říkáte, na tu obranu vlastně jedno, jestli ten člověk je opravdu vycvičený v nějakém jako detailnějším boji, anebo jestli tam prostě stojí s tím kulometem a tak nějak jako něco dělá. Jako jedno úplně asi ne, to je zase moc silné slovo, ale jako dá se toho základního efektu dosáhnout i s tím, že ty lidi moc vycvičený nejsou. No, samozřejmě vždycky je lepší mít ty jednotky jako vycvičený, jako koherentní, sehraný, s dobrým velením a tak dále, s dobrým vybavením, ale jako když není, tak není. No. Takže je to přiznání Ruska, že se nedaří. Určitě. Jako, a tak to probíhá tak jako kontinuálně, takový postupný přiznávání, jako že sice všechno jde podle plánu, ale ještě musíme ještě něco dalšího udělat. No. Dá se očekávat, co to v Rusku samotném způsobí, nebo už to vidíme? Tam já se k tomuhle strašně rád vyjadřuju, protože jsem specialista na válku, ne na Rusko. To znamená, že jako do toho není to podobné v tuhle chvíli. No tak nějaký průnik tam je, ale jako už jenom, že nerozumím rusky, tak jako ten můj vhled do tohle je omezený. Jo, tam asi, a zase jako hodně záleží na tom, jak to bude vypadat nakonec. Jo, jestli skutečně teda budou chtít natlačit nějaký lidi, co odmítli službu zpátky, něco to způsobí, uvidíme, kolik jich bude těch lidí. Jo, teď se ono se znamená, padlo to číslo 300 tisíc, který jako Bůh ví, jestli se na to dostanou kdy, že to je dlouhým, bude trvat případně, že na takové číslo. Je možné, že to číslo bude daleko nižší. No, to jako záleží kdy. Ale jako vždycky, když z teoretického pohledu mobilizace, ta mobilizace není důležitá jenom kolik lidí zmobilizujete. Důležitý je, jak rychle. Jo, to znamená, že v tomhle kontextu jako oni se tisíc můžou dostat, jako pokud si řekneme, že budou mít odvedených 300 tisíc na konci příštího roku, tak to asi jako může se stát samozřejmě, to jako není asi tak těžký. Jo. A nemyslím si, že bychom do Vánoc viděli jako nových 30 tisíc ruských vojáků na frontě. No. Ono možná ani tolik nepotřebují. Ne? Na to, co jste řekl, že vlastně je ten jejich hlavní problém na těch frontách, tak to se asi bavíme spíš jako o tisícovkách, možná no, jako nižších 10 tisíc. To, co je pro ně potenciálně důležitý, ale je, že oni samozřejmě nižší tisíce, 10 tisíce jim umožňují zaplácnout nějaký díry na frontě. Čím víc těch vojáků budou mít, tím více můžou ty vojáky ale rotovat z nějaký čas na frontě, nějaký čas v týlu. Což v armádách je standardní, jako západní armády, taky v Afghánistánu, prostě ty lidi nasazený třeba 6 měsíců
a pak jeli domů, nějaký oddech, cvičení a tak dále. Ty vojáci nejsou schopni samozřejmě jako bojovat jako neomezeně dlouho na frontě. Jo. A je to jedna z velkých výhod, kterou měla Ukrajina, tím, že měla více lidí, mohla ty vojáky nějakou dobu nechat na frontě, nějak pak je stahnout. Měla lidi, které může mezi tím cvičit třeba během té války. Zatímco Rusko tuhle kapacitu úplně nemělo. To znamená, že Rusko v podstatě jako tam natlačilo každého, koho mohlo na tu frontu. A potom jsou ty jednotky vyčerpané prostě. No, to znamená, že teď ty jako povolání může umožnit to, že tam natlačí nový brance na tu frontu, aby to chvilku zadrželi, ty jednotky stahnou, nechají odpočinout si, doplnějí novýma lidma a pak je můžou znovu poslat na frontu. Takže to je stabilizace. Já si upřímně myslím, že to je stabilizace. Že v tuhle chvíli jako není perspektiva na to, aby jako Rusko provedlo nějakou větší ofenzivu do zimy. Ale pak se vlastně zdá, že ta reakce, kterou to vlastně vyvolalo, je možná přehnaná. Já si myslím, že trošku jo. Já si myslím, že jako by zbytečně možná rychle reagujeme na to jako samotné provolání, teda toho něco se stalo. A i když vlastně moc zatím jako nevíme, co z toho bude, a samozřejmě jako až za měsíc už budeme tak trochu jako vidět, co z toho bude, tak už zase asi nebude nikoho tolik zajímat. No. Na druhou stranu zítra začínají ty, respektive v pátek 23. začínají ty, ta referenda na jednotlivých údajně mají, teda kdo ví, jak to bude nakonec. Nicméně v těch okupovaných oblastech mají začínat referenda, která nějakým způsobem zřejmě rozhodnou tedy o tom, že Rusko bude chtít ta území anektovat. A už víme, že třeba dnes bývalý prezident a premiér Medveděv řekl, že k obraně těchto anektovaných území Rusko použije všechny zbraňové prostředky, včetně jaderných. No, ale já bych Medveděva tolik neposlouchal třeba. Říká, že on je takový, jako on se snaží být relevantní, tak se snaží jako představovat se jako ten největší jestřáb ze jestřábů. Ale jako já jsem chtěl dodat, že vlastně z pana Medveděva se stal ten nejostřejší rétoricky nejostřejší tužka v ruském penále, řekl bych. No, ale která zároveň ale vlastně nic nerozhoduje, jo, což tak ty bych to přirovnal k nějakému tiskovému všímu, třeba českému. Ale má to nějaký smysl možná, ne? Nebo má jako, smysl, že on právě tohle teď říká? No teď je otázka, jestli to má smysl pro Medvěděva, aby on se zviditelnil v Rusku, nebo jestli to má smysl to je pro ruské publikum nebo pro nás? No, pro ruský publikum to je určitě, podle mě dokonce jako tak často se mluví v Rusku, že prostě ty lidi vlastně jako dělají nějaké provolání a snaží se tak jako trefit do toho, co oni si myslí, že by jako Putin chtěl, aby oni říkali. Mm-hmm. Ale není to zdaleka tak organizovaný, jak se občas myslíme. Jo. Ale jako samozřejmě ta obava tady je. Ta obava toho, že pokud dojde k anexi, tak Rusko může začít potom jakoby tvrdit, teda, že teď už jako zbráníme vlastní území. No na druhou stranu Vladimír Putin to v tom svém projevu, který zazněl včera ráno, v souvislosti s tou částečnou mobilizací taky naznačil. Dokonce tam jaderné zbraně jednou použil. Použil retoricky naštěstí, ale... Ano. Ale jako jo, ale... jo. Důvod, jakoby, to, co můžeme říct, že pokud Rusko má, Putin má pocit, že ho nebereme dost vážně a že to jako ty hrozby nebereme úplně vážně, tak o tom bude dál mluvit. A on nevědě nějak vnímá, teda, že mu zatím na tom se skáčem. Jo? A teď je těžký samozřejmě jak to číst. Jo? Jestli to číst jako, že tam teda zdůrazňuje, že to skutečně jako myslí vážně, anebo jestli to je spíš jako retorické cvičení zase, teda, aby jakoby se snažila přesvědčit, že to myslí vážně. Já si obecně myslím, že to není, jako, že Rusko nebude přistupovat, i když je formálně anektuje, tak nikdo nepřistoupí na to, teda, že jako ukrajinský útok na to čerstvě anektované území bude stejný jako ukrajinský útok na třeba Bělgorod. Jo? Jestli Krym je v tomhle složitější, Krym je skutečně jako mnohem šířeji přijímaný ruskou společností jako ruský území. Možná obecně ta linie 24. února, tak jak byla a tak jak se pak změnila, je možná ta linie před a za kterou to je potenciálně problémové. Tak. Jestli mají jinými zbraněmi, vždycky se bavíme o strašných pravděpodobnostech, které ale ve výsledku mohou vést ke tak strašně velkému zničení, že i ty malé pravděpodobnosti bereme vážně, ale pak se tomu těžko mluví. Jo, kdybych řekl, a teď si vymýšlím čísla úplně, ale prostě tak jako Krym 1%, tak bych řekl jako ten Donbas před 24., tak já nevím, třeba 0,5%. Jo? A to anektovaný území. Šance jako, něčeho. Jo, ale to jakoby říkám, to čísla si vymýšlím. Jo? Spíš jako se snažím jenom jako vysvětlit, že takhle malý čísla se už pak jako strašně špatně odhadují a porovnávají. Jo? Myslím, že Krym pořád je ještě trochu něco jiného než ten jako Donbas před 24. A samozřejmě už ten Donbas před 24. by byl jako potenciální problém. Jo? Ale ten Krym si myslím, že by byl jako největší hranice potenciálně v tomhle. No, ona se možná nabízí otázka, jestli to, že o tom vlastně Rusko mluví, je takové to odhalování vlastních karet, je to náznak toho, že tedy blafuje, protože potřebuje zdůrazňovat, že vlastně neblafuje. Jakoby. No, ale je to možný, ale nemám na to odpověď. Já myslím, že protože přece v té ruské doktríně, jestli se nepletu, o použití jaderných zbraní, je potenciální možnost použití jaderné zbraně jako první právě při obraně ruského území. No, on tam je to ještě, myslím, že striktněji napsaný při jako ohrožení skutečně existence Ruska. Jo, ale problém je ten, že ta doktrína to není jako nic, co by jako Putinovi svázalo ruce za zádama a zabránilo mu jako zmáčnout tlačítko.
Jo? Hmm. Samozřejmě je to prostě tlačí, zase nemůže zmáčknout Putin sám, musí s tím souhlasit další lidi, ale jako ty lidi nutně jako to jejich stanovisko k tomu jako nebude nutně se vázat na to, jestli si jako předtím teda otevřu doktrínu a podívej se, jestli to jako je v souladu. Takže to se jako nejde brát úplně doslovně. Dá se očekávat, že Ukrajina v tuhle chvíli naopak bude tedy na tu ofenzivu spíš tlačit, aby dosáhla něčeho dřív, než ti ruští noví branci, kam si doputují a budou tam ta těla na těch liniích? Já si upřímně myslím, že spíš ne. Pro Ukrajinu jako v nějakém ohledu, pokud západní podpora vytrvá, tak ten čas pořád hraje, bych řekl, spíš pro Ukrajinu. Mm-hmm. Ty, oni ten nemá kam chvátat. Ten přísun těch ruských vojáků, on nějaké problémy vyřeší, zaplásnou jako díry ve frontě, budou nějaké rezervy, to je super, nějaké rudy vytvoří. Hmm. To, že prostě další třeba část toho nařízení, které se mluví výrazně méně, je to, že prodloužila na neurčito ty smlouvy. A ty lidi, co se třeba přihlásili dobrovolně kvůli tomu, aby vydělali nějaké koruny na půl roku a najednou zjistili, že tam budou jako ne půl roku, ale neomezeně dlouho, to úplně neprospěje ruské morálce těch vojáků. Jo. To znamená, že tam, myslím, že není úplně jednoznačný, že tohle je jako všelek, který najednou jako Rusko díky tomu bude mnohem silnější. No. Hmm. Jaké možnosti teď tedy Rusko má? No, myslím si, že upřímně nemá úplně moc. Já si myslím, že to, k čemu se oni upínají, že to je ta jejich šance ještě nějak to jako utáhnout, je držet to území, které drží teď, vlastně zakopat se na zimu prostě na těch liních a doufat, že prostě Západ povolí. Že Západ vlastně bude ekonomicky pod takovým tlakem, energetická krize, migrační krize, že prostě během zimy začne třeba tlačit na Ukrajinu, aby přistoupila na nějaký jako příměří třeba s Ruskem, který by potom mohlo potenciálně zafixovat tu frontovou linii vlastně podobně, jako byla zafixovaná ta na Donbase od roku 2014. Což samozřejmě Ukrajinci tomu logicky brání, protože v momentě, kdy to jednou takhle zamrzne, tak ta šance, že by znovu vybičovali Západ k tomu, aby teda obnovil takhle masivní podporu, jako je relativně malá. A tím směrem asi jdou i ta referenda a tohle všechno. Já bych to předpokládal. Jo. Nemyslím si, že to víme s jako velkou jistotou, ale myslím, že tohle je něco, k čemu se Rusko prostě může upínat, že to je ta jeho ještě šance teda z toho něco jako vykřesat pozitivního. Čili asi oni, jestli to chápu správně, tak oni v tuhle chvíli ale ani nepočítají s nějakým dalším postupem, řekněme. Že skutečně teď je to sázka na to udržet to, co máme a co nejdéle, pokud možno tedy do toho, kdy nám bude taková zima a budeme mít tak málo svetrů, že jaksi nebudeme vytrvávat v té podpoře, zejména vojenské. Tak. Jo. Nicméně samozřejmě jako to zároveň tohle celý předpokládá, že to, co Rusové udělali, mi bude dávat smysl. Což už jako od počátku války víme, že není úplně nejlepší technika, jak to pak předvídat, jo, co se stane. Ano, jak moc racionální hráč je samozřejmě, Rusko. Je samozřejmě taky možný, a nejenom Rusko, ale třeba jakoby teď se spekuluje o tom, třeba do jaké míry vlastně Wagnerovci skutečně podléhají jako ruskému vojenskému velení, nebo jednají někde na vlastní pěst, jestli vlastně tam vůbec je teda centrální velitel, který řídí, jo, tak je prostě možný, že nějaká jako Wagnerovci prostě řeknou, že oni chtějí dál útočit a chtějí dobít jako Bachmut, tak budou dál útočit. Jako, A jak by mohli Wagnerovci nepodléhat ruskému vedení? Mark Galloty vždycky hezky krásně mluví o tom jako ruském systému, že je to v nějakém ohledu vlastně jako skoro až neofeudální, vlastně, kdy jako má ten dvůr, který dostávají teda nějaký úkoly jako od cara, anebo naopak se snaží carovi zalíbit tím, že něco udělají. Takže v tomhle jako to není vyloučený. Jo. Já si teda nemyslím, že to je úplně jako jistý, že to takhle je, spíš nazval jako nějakou možnost toho, co se taky jako může dít. Jo. Jasně, bavíme se o možnosti, tak mě vlastně zajímalo, když říkáte, že Wagnerovci jsou tedy nějaký jako nevím, regionální kníže nebo někdo takový, kdo prostě takhle táhne tou svojí armádou někam, protože si myslí, že tak je to správně. Že ho Putin pochválí potom. Že ho Putin pochválí navzdory tomu, že Putin říká, že dál nemá táhnout. No a pan Putin asi jako toho zase tak moc neříká. Jo? Tady vlastně to je něco, co nevíme, co je strašně zajímavá otázka. Kdo to vlastně řídí tu válku? Do jaké míry? Co tam sedí v služe Putin, který teda rozhoduje od stolu jako o tom, nemusí by dál útočit jako na Donbase, nebo to rozhoduje generál nějaký, nebo Putin dá obecný pokyn, chci mít dobitý Donbas do září, a pak teda generálové hold jako se snaží to nějak udělat. Myslím si, že nevíme v podstatě tohle, no, což samozřejmě jako není úplně jako utěšující myšlenka, ale... Řídí se to samo? Nějak se to řídí někde, no, ale nevíme úplně kde. Jo, tak se jen tak jako nevíme, prostě dlouho se spekuluje tady jako měsíce, jako jak přesně má půjde informace. Jo, co se k němu dostává teda o situaci na frontě, jo, tak jako nevíme úplně. No. Co se týče toho, jaké vybavení by mohli dostat ti vojáci, kteří tedy přijdou na frontu, to je jedna z těch velkých otázek, která potenciálně limituje asi jejich nasazení. My teď tušíme, jestli třeba ruská strana má dostatek těžké výzbroje, tanků, nevím, toho všeho, co by bylo logicky potřeba pro to, aby se některé ty linie znovu obnovily. K tomu obnovení linií oni vlastně těch těžkých zbraní tolik nepotřebují paradoxně. Na to právě stačí ty pěšáci jako s nějakým protitankovým zbraněma, prostě rušníma zbraněma v těch zákopech. Jo. Pokud jde o to těžké vybavení,
My víme, že mají velký sklady Rusové, my nevíme, v jakém stavu to je. Jo, znamená, že je to jako zrezlý vrak, který vevnitř je vybrakovaný, protože se to vyndali náhradní díly jako na jiný zdroje, nebo to je jako funkční stroj, který stačí jako přeleštit, nastartovat a odjet s ním, nevíme úplně. Jo. Myslím si, že není obecně moc velká šance, že by z těch 300 000 vojáků byla nějaká skutečně jako mechanizovaná jako pěchota jako s tankovými praporama. Tam ten potenciál tolik není. Jo, třeba ten třetí sbor, který teď cvičili v Mulínu, ten měl poměrně slušnou moderní výzbroj a zřejmě tam byly nějaké jako naděje ruské, že je použijí třeba ofenzivně někdy, ale nejevilo se, že by to jako byl úplně jako reálné v tuhle chvíli, respektive když je nasadili potom v té oblasti Charkova, tak se moc nevyznamenali s tou omezenou výzbrojí, který měli. Takže myslím si, že spíš se bude jednat o jako lehčí jednotky, nebo budou mít starší vybavení, starší jako lehčí obrněná vozidla jako MTLB a podobně. Ty jednotky, které ale Rusko má, a o kterých víme a jsou poměrně třeba kvalitní, nebo takové ty, které ještě nebyly třeba tolik nasazené, tak to je něco, co ještě může nějakým způsobem změnit něco. O těch nenasazených moc není už podle mě. Tam je jako fakt, a speciálně z těch vlastně jako řekli bychom elitních, jo, ty jako parašutické jednotky, námořní pěchota, těch vlastně, ty tam jsou byla většina nasazená a řada z nich právě utrpěla ty nejtěžší ztráty v těch prvních bojích. To byly ty úplně na začátku, ano. A třeba ty jako paradesantní jednotky vlastně u Kyjeva utrpěly strašné ztráty. A samozřejmě tyhle jednotky se špatně jako obnovují, protože prostě ty jako vojáky, kteří jsou minimálně strašně profesionální, mají zkušenosti, jsou motivovaní. Tomu rozumím, já jsem vlastně mířil spíš, řekněme, k technice. Je otázkou, do jaké míry bude Rusko zasaženo sankcemi v tom ohledu, o kolik klesne sofistikovanost těch systémů. Jo. A že jako, myslím, že se naivní si myslet, že Rusko nebude schopný vyrobit prostě větší objemy třeba tanků T-72B3 prostě, nebo podobným standardu. Třeba budou mít horší optiku, asi budou. Jo, nebo horší třeba komunikační systémy. Jo, myslím, že není úplně dobrá naděje to myslet si, že jakoby tím, že jsme udělali sankce na Rusko, tak ten obranný průmysl najednou skolabuje a nevyrobí nic. Jo. Samozřejmě každý průmysl země má prostě problémy obnovovat techniku v mířách, jaké má ztráty v takhle konvenční válce velké. Jo. Samozřejmě Ukrajina má tu částečnou výhodu, že za ní stojí ta průmyslová kapacita v podstatě jako celé Severoatlantické aliance plus dalších států na světě. To znamená, že v tom ohledu ona je schopná nějak to minimálně doplňovat a nějak kvalitativně třeba zlepšovat. To Rusko asi mít nebude úplně. Ale jako nemyslím si nutně, že by Rusko nějak jako zásadně došly těžké zbraně, tak aby se to zásadně bylo na frontě. Samozřejmě bude horší, ale jako, že by došly, si nemyslím. To, co teď pozorujeme, ať už ten průlom, který provedli Ukrajinci, zejména u Charkova, a tedy teď tu mobilizaci, to tedy jsou spíš takové jako tahy v té šachové partii, které nám úplně zatím neříkají, kam to vede, nebo kdo vyhraje a tak dále. Já si myslím, že jako je na to trochu brzo. Jo, my můžeme říkat, tak teď to směřuje, tak jako lehce spíš to vypadá líp pro Ukrajinu, tak teď to pro Ukrajinu vypadá malinko hůř, než to vypadalo předtím, ale třeba zase to nevypadá o tolik líp pro Rusko. Po té mobilizaci. Po té mobilizaci, tak prostě jako určitě to protahuje tu válku, určitě to snižuje šanci na to, že to Ukrajina dotáhne do vítězství na konci někdy jako brzo, nebo že by třeba zopakovala několikrát stejný průlom, jako provedla u Charkova. Ale zároveň to neznamená nutně, že to vypadá pro Rusko jako na úspěch. Ona zapřeje tak spoustu těch válek, může skončit někde mezi vítězstvím obou stran. Zároveň ale to je vlastně zajímavá myšlenka, protože je otázka, co pro Rusko je přijatelné v tomhle směru. Prohra není přijatelná, nepochybně. Tak to je právě otázka. Tohle je složitá otázka v tom, že paradoxně díky tomu, že ruský režim silně kontroluje mediální prostředí v Rusku, tak by pro ně teoreticky vlastně mohly být mnohem spíše přijatelná prohra, kterou ono bude schopno doma prodat, protože kontroluje mediální prostor. Jo. Co je pro Putina samotného přijatelný, v podstatě neumíme říct. Jo. Myslím si, že z toho budou muset vykřesat aspoň něco samozřejmě, jo, pozitivního, něco, co udělali, nebo minimálně nějaký velký mýtus o tom, jak byli zrazeni zevnitř, nebo jak byl Putin sveden na cestí poradci, nebo jak celý Západ, a to už teď vlastně zaznívalo, že vlastně bojujeme s NATO, což projeme proti celému světu už v podstatě. Za druhou stranu tak na západě spousta představitelů říká, že vlastně jsou ve válce s Ruskem, tak potom jako není se čemu divit. A vlastně i ústy našich představitelů. Tak. Jo, to znamená, že já myslím, že bychom si měli vzít tomhle nějaký jako kredit za to, že jako Ukrajina v té válce stále je díky nám. Jo? Ale samozřejmě potom jako Rusko doma řekne, no my vlastně nebojujeme s Ukrajinou, my vlastně bojujeme tady s celým jako Severoatlantickou aliancí. A to pak jako holce se nedá nic dělat, že se to úplně nedaří. A má pravdu. A má ještě nějaký měry jako pravdu. Já to nemám rád, když to říkají naši, a nemám rád, když to říká jako Putin. Co nemáte rád, když říkají, že jsme ve válce. Jsme v konfliktu, ale nejsme ve válce naštěstí zatím. A proč to tedy naši říkají? No tak protože to mobilizuje společnost, protože to jako ze stejného důvodu jako ten Putin potom. Dobře mě vedete? Ne, v nějaký míře jo. Je to prostě jako
silný vyjádření, který těm lidem vlastně prokazuje tu vážnost té situace. Samozřejmě, samozřejmě s jinými motivy, předpokládám, a tak dále. Není vlastně, to srovnatelné, ale je to podobné. Ono to je vlastně stejné, jako když vyhlašujeme válku chudobě, vyhlašujeme válku terorismu. A akorát tady to je už jako relativně blíž k té reálné válce. A v tom vlastně použití toho slova. Ale je to prostě nějaký mobilizační nástroj, který jako zdůrazňuje tu vážnou situaci. A ta situace je vážná, podle mě. Na druhou stranu je otázka, jestli tahle mobilizace na Rusy, jestli ji potřebují ještě v tuhle chvíli, jestli vlastně funguje. Jestli třeba to, že vidíme nějaké protesty, byť jako tak je otázka to hodnotit. Ono to vysvětluje těm Rusům, jako když to jde všechno tak báječně, tak proč potřebujeme další jako těla na frontě? Protože jako samozřejmě by se Rusové ptali, tak pokud my jsme tady jako velmoc, velký stát s obrovskou armádou, a tady jsme nám říkali, že teda Ukrajina je vlastně jako rozpadlý, ztrátovaný fašisty, který nefunguje, tak proč jsme ještě neporazili? Jo, což pro Putina tohle je jako jednoduché vysvětlení. Jako. No my vlastně teď nebojujeme s Ukrajinou. A může to nějak pomoct obhájit vlastně tu mobilizaci, byť samozřejmě jako s jakou míru úspěchu těžko říct. No. Já vím, že to asi není vaše expertíza, nicméně to, jestli Vladimír Putin, už jsem zaznamenal spekulace před tím projevem, když se tak jako oddaloval a tak dále, jak už tam dochází k nějakému předání moci, Patrušev mladší se chystá být prezidentem a tak dále, kroutíte hlavou. Rozumím, ale vlastně to, že Vladimír Putin a jeho pozice je ohrožená v tuhle chvíli, je potenciální i vysvětlení toho, co se děje. Není to moje oblast expertizy, měl jste pravdu. Já jsem k tomhle strašně skeptický v tom, že tady těch informací koluje strašně moc v posledních 6 měsících. A Putin měl možnost, a v poslední roky ten režim silně konsolidoval. On skutečně se obklopil pouze lidma, kterým jako velmi věří, zná je velmi dlouho. V mnoha ohledech vytlačil vlastně na okraji všechny technokraty, kteří v podstatě jako nebyli nějak zásadně ideologický, ale prostě chtěli, aby ten režim nějak jako fungoval. Zdecimoval opozici úplně. Jo, takže já si jako v tomhle ohledu nemyslím, že to je jako Putin je okamžitě ohrožený. Krom toho, že on samozřejmě bude mít důvod jako držet se té pozice asi do konce, no, protože on si vlastně sám tímhle zadělal trošku na to, že jako v momentě, kdy odejde, tak tam nemá žádného nástupce. A už jsme jako v něm případě viděli, že když ten diktátor odejde a přidá to někomu po sobě, tak ta jeho pozice, jako ten jeho bezpečný, pohodlný důchod není úplně zaručený potom už. No. Takhle hraje o své přežití. I včetně toho použití těch různých zbraní. Já jsem jako popravdu, to jsme zase řešili, jo, že podle mě Putin pořád má možnost to doma nějak prodat. Jo? A samozřejmě ono to může být, jak se říká, jako začátek konce. Čím víc zinkových rakví se vrátí domů, tím to asi bude složitější. Nepochybně. Jo? Zároveň třeba jako je otázka, tak my zase jako se bavíme o tom, že vlastně nevíme, jestli těch zinkových rakví bylo jako 20 tisíc, 30 tisíc nebo 50 tisíc, no, což jako potom může hrát roli. Nemluvím o tom, samozřejmě ta distribuce těch rakví, když řekneme takhle jako cynicky jako po Rusku, taky bude hrát roli. Jo, samozřejmě jako Rusko se dlouho třeba bránilo tomu, aby odvádělo více lidí třeba z Moskvy, Petrohradu, z těch velkých měst, kde jsme ten protestní potenciál větší. A spíš odvádělo lidi prostě z venkova, z chudých oblastí. Což se ostatně možná děje i teď v té mobilizaci. Že? Je to pravděpodobné, že se budou zaměřovat zase na mobilizaci v oblastech, kde to nebude mít takový politický následky, jako by to mělo třeba v Moskvě. Ti lidé pak ale možná budou o to méně efektivní na těch liniích. Je to možný. Zase ta efektivita na těch liních se bude odvíjet od toho, jako co se po ní bude chtít. To, co bylo odhaleno v posledních dnech v Iziumu, mimo jiné, ty masové hroby a to, jak se tam zachází podle všeho s civilisty, byť to jsou tvrzení ukrajinské strany, vypadají nějakým způsobem kredibilně. Co vám to říká o tom vedení té války? Že je velmi tvrdá. Je to v nějakém ohledu, myslím, že to je spíš jako reakce na ten neúspěch a frustraci. A jako by ta situace pro ty Rusy opravdu jako byla špatná strašně. A pokud jako jste ve velmi špatné situaci, nedej bože, ještě jste jako pod osobním jazykem, že pokud nedosáhnete svých výsledků, tak přijde nějaký trest pro vás, tak prostě budete mít přirozeně tendenci jako dosahovat toho svýho cíle všemi prostředky. Jo? Samozřejmě nepomáhá to, že ta válka vlastně posiluje na obou stranách silný nacionalismus a dehumanizaci vlastně toho nepřítele. Což je přirozený následek všech válek v podstatě. To jakoby zase se stává prostě vždy, protože prostě jedna strana druhé prostě zabíjí jako syny a bratry. Nehledí na to, že jsou to vojáci nebo ne, tak prostě to má ramifikace pro to, jak vnímáte tu druhou stranu. Ale jako já se trochu zdráhám vlastně vyjadřovat se k tým jako Iziumu, protože tam vlastně jako víme strašně málo. Ne každý masový hrob je automaticky válečný zločin. Protože masový hrob je něco, kam pohřbíváte lidi, pokud z hygienických důvodů je potřeba je pohřbít a zároveň nemáte čas jako je pohřbívat na hřbitově ceremoniema. To znamená, že to, že někde jsou masové hroby, zase tolik neznamená nutně. Měli tam být údajně svázaní lidé mučení elektrickým proudem a tak dále. Což není nic nového, ale zase jo, to prostě víme, že Rusové dělali, víme, že to dělali jako jinde.
a že skutečně jako nevedou tu válku v rukavičkách. No. Čili to rozhořčení zatím, které znovu přišlo, je... já nechci, že je přehnané, protože to je jako logické a je to jako emotivní, ale vlastně není to nic úplně nového, jak říkáte, a vlastně o tom dost nevíme na to, abychom to nějak jako extra soudili, chápu to správně. Já bych se klonil z té pozici. Jo. Ono to je jako přirozené to, že samozřejmě, pokud se tam něco děje už 6 měsíců, se dějou jako strašná zvěrstva, tak na to všichni tak jako trochu otupí, zapomenou na to, jako přestanou to samozřejmě každý den číst v novinách a je na místě to připomínat samozřejmě opakovaně, jo. To je jako pořádku. Jo. Zároveň třeba jakoby... no, jako nejsem úplně přesvědčený, že tohle je jako zase jako další úroveň třeba, nebo jako, že to je jakoby, jsou to větší zvěrstva nebo jako dramaticky větším rozsahu, než o kterých jsme se mohli bavit, pokud je o Mariupol, o Buču a další. Nicméně to je, co to je pořád a opakovaně řekněme potvrzení toho, co jsme viděli třeba v té Buči a tak dále, což to nějak jako nezlehčujeme, jenom aby... Ono často taky může být daná tím, že Rusko vlastně, ono to je částečně protipartizánská válka pro Rusko. A samozřejmě to, že řada Ukrajinců je ochotná riskovat život proto, aby dělala nějaké partizánské akce v Týlu, aby reportovala pohyby ruské armády, tak Rusům to situace strašně komplikuje, protože to má takto Západ ví taky jako z Afghánistánu, Iráku, že tady ta válka vlastně proti jako těm partizánům nebo jako povstalcům je strašně těžká. Ale samozřejmě Rusko jako na rozdíl od Západu nemá ty zábrany, aby jako jednalo s těma lidma extrémně tvrdě, což ostatně víme zase třeba z jeho jako ruské metod potlačování povstání v Afghánistánu nebo v Čečně, kde to byly skutečně jako extrémně tvrdé metody, jako cílení, zabíjení, zatýkání a tak dále. Ono mimochodem je vlastně možná zajímavé, nebo nevím, jestli to je zajímavé pro vás, že ta mobilizace, která teď probíhá, byť je částečná a byť vlastně není tak velkou událostí možná, je vlastně první mobilizací po druhé světové válce. Je to tak? Pro Rusko ano. Globálně si nemyslím, ale pro myslím Rusko pro Rusko. Pro Rusko. Že vlastně ani v Afghánistánu, ani nikde jinde k tomu nebylo z jejich strany potřeba přistoupit. Tak, to jsou jiné typy konfliktů. Taky to nebylo Rusko. V Afghánistánu válčil Sovětský svaz. Což je velký rozdíl, že to máte dvakrát takovou populaci. Jiná armáda. Nesrovnatelně větší armáda. Tam prostě to byly jako vyšší desítky procent na obranu, prostě, co šly. To je jako hodně jiná situace. Takže samozřejmě prostě Rusko přece jenom proti Sovětskému svazu je menší, slabší. No. Já jsem vlastně zaznamenal takovou jako spekulaci, řekněme, nebo teorii, že Vladimír Putin se snaží vzbudit v lidech pocit, že tohle je ta velká vlastenecká válka číslo 2 nebo její pokračování, že vlastně navazuje na ten boj, který byl v těch 40. letech proti těm nacistům potenciálně, nebo nevím, teď samozřejmě tím druhým bojem s nacisty, deklarovanými a tak dále, ale že vlastně ta mobilizace a to, že vlastně celý Západ je proti nám, protože celý Západ je nacistický a my vlastně dokončujeme to, co jsme nedokončili tehdy, že vlastně to může nějakým způsobem fungovat. Ne, no jako... A tady zase, dostáváme se do oblastí, kdy tolik nerozumím, ale proto Rusko je jako strašně velký mýtus, ta velká vlastenecká válka. To je vlastně, to byl ten jednotící mýtus Sovětského svazu, to vítězství nad fašismem, který se opakovaně připomíná se. Je to přítomný té společnosti, velmi živě. Takže to je přirozeně něco, s čím oni se snaží maximálně možný míře pracovat. Ale ostatně to označování za fašisty, to pro mě taky je vlastně instrumentální v tomhle ohledu. Že to vlastně připodobňuje zase tu situaci k té druhé světové válce, k tomu, že zase porážíme ty fašisty. Ano, občas oni ty Rusové sami vlastně tu definici fašistů už mají takovou, jako že fašista je někdo, kdo potlačuje práva někoho jiného a tedy vlastně jako když potlačují práva Rusů. To myslím, že nejenom Rusové, ale já myslím, že i u nás už na mnoha úrovních se s těmi pojmy. Tak ono, jak se jako je to, čím vypjatější ta situace, tím jednodušší jako je sahnout po něčem skutečně jako silným vyjádření. A ostatně jako pokud prostě máte pocit, že na tom visí tady demokratické uspořádání nebo budoucnost Ruska, prostě tak potom nemáte moc zábrany jako trochu si neupravit tu pravdu. No. Co tady čekat od dalších týdnů, řekněme? Prediktivní otázky miluju. Já si upřímně myslím, že jako toho nebude vlastně moc třeba v týdnech. No, že skutečně jako to, co se bude dít, teda je, že postupně budou odváděni nějací lidé v Rusku. Uvidíme, kdo to bude. Asi to možná ještě v horizontu týdnu ani nebudeme vědět. Jo? A nějací z nich asi projdou nějakým výcvikem, nějací možná budou posláni rovnou. Osobně bych typnul, protože třeba ti, co odmítli službu, nebo už třeba na Ukrajině bojovali, vrátili se a odmítli službu, tak ty tam půjdou možná rovnou. Jo? Další třeba dostanou výcvik, nebo další možná můžou povolat doktory třeba prostě do nemocnic. Jo? A to není nic, tohle nutně není něco, co bychom viděli na bojišti. To jako, jo? Třeba může se stát, že v příštích týdnech měla proběhnout další ukrajinská ofenziva a kvůli tomu neproběhne, ale nebudeme vědět, že to je kvůli tomu, protože jsme to nevěděli, že měla být ukrajinská ofenziva. Jo? Já myslím, že ty linie
já teď teda říkám něco, co jsem říkal před ukrajinskou ofenzivou u Charkova, ale já se to zopakuju, když tak se bude se plést, já si myslím, že to bude spíš statický. Myslím, že budou nějak pomalu možná dále Ukrajinci postupovat u Chersonu pravděpodobně. A tam skutečně myslím, že jako oni se snaží nějak etablovat tu linii na tom Dněpru a vytlačit skutečně jako Rusy z té západní strany toho Dněpru. Ale jinak si myslím, že jako zásadní velké ofenzivy ani na jedné straně už jako neproběhnou letos, možná do zimy. No. Tak uvidíme, jestli se budete plést. Děkuji za rozhovor. Děkuji. Díky za pozvání.